Dámy a pánové, já vás všichni vítám u pokračování Mafie 3. Vlastně minule jsme měli zabít toho hnusného řezníka. A my jsme ho samozřejmě už zabili. Tak, já si teďka budu muset trošičku upravit si sluchátka, to je hrozný. Teď jsem přijal nechtěně nějakou ženskou, škoda, mohl jsem si s ní udělat malý děti. Aha, ta by mě ani nedala, chudák. No nic, já zajedu teda za tím burgerem, nebo hamburgerem, abych si mohl konečně udělat něco dobrýho s masem. A uvidíme vlastně, co teď budeme muset udělat, nebo co budeme vlastně za úkol. Já už to vlastně vůbec nepamatuju, ta kvalita teďka byla nějaká divná. Možná to je tím, jak prší, nebo jak pršelo. No, nebudeme pořád žvanit jako nějaký vanilové. Ježiš, co to krucinál dělá? Já už ani nevím, možná to bude ten řezník, nebo... Připravuje se na společnost Barbieri, byl mi dorazil do... Barbieri? Aspoň to tvrdí a zatím nikdy nelhal. Právě jsme s ním telefonu a řekl jsem mu, že jestli chce urovnat situaci, budu na něj čekat. Pro boha, Burger, přece nemůžeš nepříteli říct, kdy... Kriste, ty to bereš nějak moc vážně, není to pak žádná prdel, kromě toho, co by se asi tak mohlo stát. Mohli bychom kvůli tobě, jo, bychom mohli. Jo, to bychom měli. Mohli, nebo... Měli. A já, takže vypadá, že to je špatný, protože asi za náma už jede. Ano, je to tak. Teď tady vlastně ta ženská mluvila o tom, že řezník už jede za náma. Takže se pořádně nachystat, převliknout se do nějakého hnusného oblečení, protože army si já nesu samozřejmě zašpinit. Škoda, že nemám, nebo celkově, že Lincoln nemá na sobě vlastně vojenskou uniformu, jako vlastně úplně celkově to oblečení, že má jenom na sobě Kanady a vlastně tu bundu nějakou. Ježišmarja, ten kulhá, co to tam dojde, tak ho zastřelí. Uvidíme se až po tobě, možná. Tak, když budeme samozřejmě chtít, tak si můžeme vzít teďka, protože já ani si nepamatuji, jo, C-čko. Jo, pokud budeme, nebo budete chtít, tak si můžete vzít normálně snipera. To je samozřejmě teďka dobrý, nebo bude to dobrý. Já teďka namířím, protože tam už vidím samozřejmě auto, který jede za náma, nebo spíš k nám. Že chvilinku počkáme, já zmáčknu C-čko. Až bude hodně poblíž nějakých těch sud, tak jenom do toho střelte, oni normálně vyboutnou. Zatím jsem teda zastřelil dva, nebo možná i tři, ano. Možná i tři, ale nějak mi to nevyšlo, krucinál, to mě docela štve, abych řekl pravdu. A tady vidím další auto, který jede, nebo mělo by jet. Krucinál, kde? Doufám, že se tady nikdy neschoval. Zatím teda nikoho nevidím, ale svítí nám tady světlem. Doufám, že pojedeš pořád do mě. Ne. Tak to se mi teda nelíbí. Já jsem čekal, že oni pojedou dál. Dělej na mě, asi jej. No nic, tak vypadá to, že to bude trošičku teďka těžký. Jenom ať hlavně nalezou za mnou, nahoru. Kde je? Oni tady pořád střílí a já... Jak jsem říkal, hlavně až nelezou za mnou nahoru, no a už jsou tu. Tak rychle snipera zpátky. ať jsou za sebou, tyjo, to je nejlepší, hnedka je střelíte do hlavy. A vypadá to, že už za náma asi jede ten hlavní borec, no jasný, je to tak. Lehtá ruka, musím poškrabat. Je tohle šmejdíka, musíme samozřejmě sundat, když se na něho podíváte, tak vypadá, že je nábožný. Že se asi modlí, doufám, že si lehneš nebo sedneš na kolena a pomodlíš se, frajerku. Já nevím, proč teďka sundal. Těm sundům bych si nikdy nesedl, nebo nečupl. No vypadá to, že už nemám žádný náboje, takže budeme si muset vzít nebo nachystat další náboje. Já toho hlavního bossa už vidím tady. Krucinál, co si děláš ze mě srandu? No nic no, tak já to udělám trošku jinak.
Budu si muset vzít prostě kulomet a my jdeme dolů. Předtím se mi to teda podařilo, když jsem to hrál poprvé, že jsem je na rovinu hnedka všechny zabil. Hlavně aspoň si teďka pozbírám ty peníze. Jenom nenechat, aby zabili vlastně toho burgera, jo, to je hlavní. Akorát si nepamatuju nebo nevím vlastně, kde jsou, jo, ti hlavní mafiáni. Je to tady viděl jedno. Doufám, že teda zdechl, protože... Jo, ne, to není dobrý, Jo, tak dobrý, ten je mrtvej. Aj, ještě že mám teda spoustu životů, ale tam už vidím maníky, který tady po mně střílijou. Tam je, vzadu. Teď jsem ho trefil, ale nezabil jsem ho. Tady po mně pořád někdo střílí, ale nevím s kama to je. Tak to teda, to je hafo divný. To je hafo divný, protože teďka jste viděli, měl jsem plný život, vyběhl jsem ven a jak jsem vyběhl, tak mě střelil snajperem a normálně čtvrtku života, takový malinký život jsem tam měl. Ty kamaráde, už nemáš náboje, co? Prej, Negr a hned vedle mě, nevěděl jsem, že se něco takového stane. No jo, no. Fuck you. You won't be so cocky once I take the acetylene to you. Fuck you! What do you think happens next, huh? You're gonna die, motherfucker. You're gonna hold next to me. You, your whole organization. You're gonna suck my dick in hell. Oh, tak to musel sakramenský bolet. Nech tam je ucho. Grab his legs. Chyť ho za nohy, utáhneme ho do garáže, svině tlustá. Já jsem říkal tolikrát, že se omlouvám za nějaký prostě slova, ale tady to prostě nejde. Tady opravdu, když si to čtete, tak tady jsou samý nadávky. Od začátku až do konce budou vždycky jenom samý nadávky. Takže jak vidíte, toho mamlasa hodili asi do vody a vypadá to, že se tam nechal utopit. Both legs were broken so many times there was barely any bone left. Tak, podíváme se, co trošičku stlomím. Já se teď omlouvám, já se to budu muset trošku stlomit, aby mě to tady nějak moc neřvalo. Takže, chvilinku, strpení, prosím vás. Tak abych zase něco samozřejmě slyšel. Já si myslím, že to je OK, přidáno do dává služby, aha. Ale pořád mě to nějak zve. Já, takhle by to mělo být OK. Tak mrkneme se, kam bychom tak měli jet. Jo, máme cimka, aha. A je to nějaký úkol, jediná cesta vede před. Tak jo, no, tak když si to takhle myslí, že jediná cesta vede před, tak proč tam samozřejmě nezajet. Vypadá to burger, že tady máme nový auto, který můžeme prodat. Co je výborný, když máte vlastně kamarádní mafiány a policajti vás honí, nebo celkově mafiáni, tak je dobrý, když si zajedete ke svým kamarádům, oni vám normálně pomůžou, opravdu je postřílí taky. Vy nemusíte vůbec střílet, oni je postřílí sami, takže aspoň si ušetříte kulky. Wow, tak tohle auto teda moc dobrý není, vypadá to, že já si budu muset potom... Vypadá to, že já si potom budu muset najít nějaký pořádný auto. A tady mám nějakou chybičku, že mám zrovna titulky anglicky, já jsem je měl předtím česky. A on si zpívá nějakou písničku, je smutný. Nevím teďka vlastně, proč je smutný, ale něco řeší a je teď ožralej. Since the lonely are sleeping. Když se na něho podíváte a posloucháte ho, tak dá se říct, že aj brečí, jo. Tvrdej mafián. Vidíte, že má vlastně vedle sebe rozbitou skrinku, takže ho úplně vyžral sám. Ani mi nenabídl. Říkal jsem mu, čekej na mě, dáme si spolu pořádnou skrinku nějakého dobrého chlastu. A on ne, musím to prostě vychlastat sám, než on dojede ten negr. Hrozný. I
Tak si normální, to jsi mi nemohl aspoň tu trošku nechat, aspoň tu kapku, když jsem ti řekl, že mi tam něco máš nechat. Co se týká tebe, objevil se tady jako samotný Lazar a já Lízer. A já si myslel, že ten tvaroháčský zmrt je buď nejšťastnější kokot, jak když žil, nebo chlap, který nosí kurovskou smůlu, byl jsem si. Co jsem si myslel? Naprosto jistý, že je to druhá možnost. Musím přiznat, že jsme se v tobě, že jsem se v tobě spletl. To si píš, že se ze mě spletl. A teď mi dej tu flašku. Ale ne prázdnou, tu plnou. Tak dobře, Lincoln, je to směšný, když o něco přijdem, předvčíme sami sebe. Že když někomu způsobíme pořádnou bolest, tak se v nás otaví to, co je uměl se zlomený, ale takhle to nefunguje, nebo nejde, nebo co to tam je, nechodí. Určitě něco takového to tam bude, ale to nefunguje, co? Ne, tak to nefunguje. Už přestaň vanit, prosím tě, nebo se rozbrečím taky, jo? Even if they were there to help, the world fucking got me. It's the sense changing. Only way is forward. Já už možná vím, proč brečí, teď když si to tak čtu, tak mě to teda asi napadlo, že on je smutný, že celý život, když se mu někdo snažil pomoct, tak byl na každýho zlé, chtěl ho zabít. A právě Lincoln mu teďka pomohl, takže ho to rozbrečelo, že jediný byl, kdo ustál, zůstal a pomohl. I asked Nikki to manage those moonshine runs, but she can't bring them all on her own. That liquor hauls in a fair amount. We'll talk to her. She's around here somewhere if she ain't out quail hunting. Prej, bych si z ní promluvit, pokud není na lovu křepelek. Tak to spíš bych já měl jít na lov křepelek. Nebo možná tak slepic. To máš prázdný, krucina, co tam chlastáš? Ty už nemáš dost, když mě omluvíš, musím za Barbierim, nejspíš už se mu začíná trochu stejskat. Nechceš pomoct? Tyjo, tak to si to mě dělá opravdu, ale velikou píp, protože když se na něho podíváte, tak nebo když jste se teďka před hukou na něho koukali, tak jste si všimli, že on byl opravdu ožralej, nebo ožralej. Jo, a teďka řídí auto, tak to je teda smutný. Spravedlivý, cože, citová vazba, aha. Tak máme někam zajet na nějakou citovou vazbu, mrkneme se. No, doufám, že se to nějak neseká, protože to by mě mrzelo. Já ani nevím, kam mám jít, jestli jsem tady dobře, nebo tady dobře, teď mě to vede úplně někam jinam, úplně mimo, jo, takovou trasu sem, kam mám jít, tak to vůbec ne, to já normálně zastavím. A vybereme si nějaký pořádný autíčko, třeba nějakou tu káru. Já bych byl rád, kdybych si tak mohl vybrat třeba tohle to červený autíčko. Já si myslím, že za chvilinku by tady normálně měl bez služba nelze využít, vozidlo již přítomné. Cože? Tohle vozidlo, co jsem si teď vybral, je přítomné, tak to si děláš ze mě srandu, ne? Tak si vezmu, já to ještě jednou zkusím. Burke says you're the only person we're talking to about it. Well, Burke's a fucking genius in that regard. I'll head on out to you now. Dámy a pánové, vypadá to? Tak je to pravda, vypadá to, že se to seklo, teď mi to tady před chvílinkou tvrdilo, že tohle vozidlo, tohle to červené vozidlo, které jsem si teď vybral, mě tvrdili, že to nepůjde, že tohle to vozidlo je přítomné. Když se na to podíváte, tak tohle vozidlo je úplně jiné, teda mně přijde, že to je úplně jiné, jak tady toto, nebo ne? No jasně, že je, když se na to podíváte, tak ten zadek má úplně jiný, jak ten předek, jo, a... No nic, je to prostě jiný auto, pro mě je to jiný, ale málo jsem to neprojel.
Mám tady svou, no úplně oblíbenou písničku, ne, spíš ta hudba se mně líbí, že to je z jednoho filmu. Nevím, jestli jsem to teďka říkal, nedávno. Návrat muže z bažin, samozřejmě, to je hodně starý film. Tak to ne, já jsem věděl, že spadnu, já si budu muset asi zavolat znova, tyjo. No tak to nic. Tak si zavoláme ještě znova, autíčko. A já si třeba vyberu teďka tohle z toho černý. Ono je, co je dobrý, nebo je fajn, že si můžete vybrat svoje auto a já si vezmu toto. Já si myslím, že toto bude taky dobrý. I když to černý by možná mohlo být lepší, ale tak co no, když jsem si už zavolal to černý auto, nakonec jsem viděl tohle a líbilo se mi, tak si vezmu tohle auto, modré nebo zelené, nebo jaký to vůbec je za auto, nebo za barvu, to je hrozný. Po dálnici si myslím, že to bude o hodně lepší, jak kdybychom jeli normální, po normální cestě. Já jedu špatně, teď mě to ukazovalo, že mám jít na pravou stranu. Tak nic to, no, tak já se vrátím zpátky na dálnicu. Ještě, že je taková možnost, jo. Já vám ukážu úplně jinak směr nebo vzhled kamery, tak se mrkněte, jak to chcete. Dál už to nejde nazvednout, kdyby se mi i vlastně to zpětný zrcátko, jak vidíte na vrchu. Nádhera. Policajti jsou pode mnou, nade mnou nemůžou, to by museli lítat. A zrovna se mi tam objevili mafiáni a teďka budu brzdit a teď si dáme salto. Uhu, drift jak svině. O tak teď už mě to teda nevyšlo. Ale tak, dneska jsem si zahrál na rychle a zběsile dvě. Ale jo, na to, že to bylo tak daleko, tak vypadá to, že se konečně blížíme tam, kam já jsem potřeboval. Auto jsem teda úplně zneškodnil, teď mi držte palce, doufám, že to přeskočí, nebo je tady nějaký most. Budeme muset jít na pravou stranu. Toč. No tak, já jsem chtěl říct, že nechápu, nebo jsem nepochopil, že když jedete a vidí tam prostě tady tohle stroj, kdybych zastavil, když vám to ukážu, tady toto. Mně to přijde, jak kdyby to nebyl strom, kdyby to byl kořen nějaký. Jo, a teď vidíte, že jsem k tomu jenom najel lehce a on do toho vrazil, jak kdyby to byl nějaký sloup. To trošičku nepomyslelý, ale. Je. A já už, dámy a pánové, vím, co to je. Já vám to hnedka samozřejmě řeknu. Tady tenhle barák, co tady teďka vidíte, to je úplně prázdný, tady nikdo nebydlí v tom baráku. Já bych byl rád, kdybych to na konci potom získal já a mohl bych si tam v tom baráku žít a měl tam svý mafiány a takhle dál a prostě by to bylo celý moje. Ale já vám řeknu, na co to je, tady si dáváme vlastně s mýma parťákama, nebo s hlavníma posama, vlastně tady s Burgerem, s Cassandrou a s Vítem Skaletou stras a tady se samozřejmě vždycky domlouváme, komu mám vždycky dát vlastně to výpalné, nebo ten barák, který já získám. Tak tady se potom budete rozhodovat, komu to samozřejmě dáte, to už je vaše věc, ale dávajte si bacha, že když někomu, nebo takhle, když získáte barák a budete chtít si vybrat buď Vito Skeleta, Cassandru, anebo Burgera, tak když si vyberete třeba Vito Skelety, tak on vám třeba dá nějakou pušku. Já to je po každý úplně jinak samozřejmě. Jo, samozřejmě, takže to je po každý jinak. Když to budete ten barák chtít dát třeba Cassandře, tak od ní můžete třeba získat nějaké zkušenosti, že budete třeba rychleji nabíjet. U Burgera zase můžete získat akceleraci nebo celkově rychlost na auto, že vaše auto bude líp brzdit, líp jezdit, jo, nebo bude rychlejší a prostě každý z vás, nebo z každé, prostě každý boss vám dá nějaký nové zkušenosti. To záleží na vás, jak si to vy vyberete. Vy to tam budete mít samozřejmě všechno ukázat. Second you step out that door, your name's getting added to my list right beneath Marcano's.
Now. We're all done acting like goddamn children. Hádali se jak malí děcka samozřejmě a Lincoln řekl, že pokud to bude takhle dál, takže si je napíše na seznam a on je prostě zabije sám. We need to eliminate the people at the base and work our way up. It's the same thing I did not. I know the military filled your noggin with all manner of tactics and schemes, but let's not overthink this shit. Say we go out to his house and shoot him. Shouldn't take more than an hour or so, depending on traffic. And what you think gonna happen after? Everybody else just gonna lay down and die, you stupid ass motherfucker. Cassandra's right. Just killing Marcano doesn't get us anywhere. One of his brothers will take over and we're right back where we started. So, first, we go after his lieutenants. Then, once they're killed, we seize their territory and move on to the capos. Takže teď to vypadá, že my budeme muset zabíjet postupně všechny kapitány, až na konci, nebo až se dopracujeme k Donovi. Samozřejmě hlavnímu bossovi, co vlastně dává všem mafiánům úkoly. A pak si myslím, že bude asi konec hry, ale uvidíme, jestli tahle hra je krátká nebo ne. I give you a district, you get the rackets and everything else. But I'm also counting on you to hold it. Keep that bastard from reclaiming it. One last thing. Y'all know that building that's going up across the lake? Hmm? It's building a casino. Marcano's constructing this so we can go legit. All his money's tied up into that thing, so once he figures out what we're up to, it'll limit his options. Kručinál, já jsem se tak těšil zase, že budu natáčet Mafiu 3, že budeme konečně pokračovat a jenom tady žvaní, jo. Tady tahle hra, nebo zrovna tohle video, které já natáčím, tak to bude jenom o kecání a o kecání nějakých ukázek. Sice ukázka není špatná, aby jsme se samozřejmě dozvěděli věci, které my budeme teďka dělat, ale já chci hrát a ne tady se koukat na nějaké ukázky. Think they bought it? Okay. They're all too greedy or pissed off at Marcano to back out now. At least until one of them decides to try the crown on for size. Well, if it comes to that, I'll handle it. The photos were a nice start and all, but I'm gonna need some actionable intel on those lieutenants. A place of business, where I can find them, you name it. The dossiers are nearly complete. I'll be ready to move when you are. Úplně nějak ucho těch sluchátek. Já už se nemůžu dočkat, až se samozřejmě podívám na internetu na ty Stojanovy mikrofony, že to konečně tady postavím a že budu normálně natáčet. To pro mě bude normálně fajn, nebo někam si to prostě dám, aby mě to nezavazilo. Protože já když natáčím, tak jsem prostě zvyklý hodně jezdit myší tady po ty desce, kterou tady samozřejmě mám. Tak. No, takže asi takhle, prostě jsem hodně zvyklý kolovat nebo jezdit tou myší po celý desce. Tak uvidíme, jak to bude dlouhý, ten kábel, USB kábel. Tak Včko. Tak, mrtví jsou pryč. Mrkneme se, co bychom tak asi získali. Auto už mám tu. Zatím úkoly tady žádný nevidím. Jo, jsou tu. Takže už tady vidím tři. Parcelaj Williams, jo, co tam bylo, Parcelaj Williams, mrtví jsou pryč, takže já zajednu normálně sem a udělám prvně tady úkol, pak tady a tady, když už je to, sice je to dál, daleko, ale to nevadí. Sedni si do toho auta. Co mě štve, nebo ještě jsem nezjistil, ale bylo by i fajn, kdybych to samozřejmě zjistil, kdybychom si mohli normálně zavolat taxika a ten taxik by nás tam vlastně, dá se říct, teleportoval. Teď se nám tady něco ukázalo, nebo odemklo, a nevím, k čemu to je, jestli to bude tady někde u Cassandry. Já tady nic takového nevidím, takže asi ne, to mě jenom ukazuje, že až budu dělat u Cassandry nějaký úkoly, nebo až získáme nějaký baráky asi, a já bych jí to samozřejmě dal. To výpalné nebo ten barák, který bychom získali, tak asi bych dostal od nějaký ty zkušenosti. Bude to sloup, nebude? A nebude. Čekal jsem, že do toho sloupu teda napálím. Byl bych rád, jo, kdybych se pořádně rozjel. Byl by tady nějaký ten, já nevím, nějaká ta rampa, že bych na to najel a přeskočil a přímo bych padl k tomu hlavnímu úkolu. Teda v GTAčku to bylo úplně jinak udělaný, že když jedete strašně rychle a napálíte do auta, tak jste mohli samozřejmě umřít, mohli jste se zabít. Věřím tomu,
že bych se zabil aj tady, ale to riskovat nebudu. Až dojedu tomu hlavnímu úkolu, tak udělám jednu věc, že si zavolám... Ne! Zavolám si, dá se říct, o pomoc, aby mi schovala moje peníze vlastně, protože nechci, abych si je zase ztratil. Nebo aby mi je samozřejmě vzali. No, to auto potom bude na Maděru. Ale pěkný kola, zajímalo by mě, kde ty kola mají vzali. Jak je mohli, nebo kde je vyráběli tady takový krásný, nádherný kola. Co to je jak formule? Přemýšlím, že bych si potom někdy zahrál vlastně s kamarádem Counter-Strike. Nebo jak se tomu nadává, Counter-Strike ještě jinak, Counter-Strike. Tak to bych si samozřejmě zahrál, to jsem taky přemýšlel, protože jsem to dřív hrával, ale hodně města má vyhazovali, tak už mě to přestalo bavit. No, to je fuk, jedu špatně, jedu na špatnou stranu. Takže se budu muset otočit. A nebo tady skočit někam dolů, ale to nebudu riskovat, abych nějak spadl a zabil se. Takže hnedka se vrátíme zpátky. Tam se to pořád lepí na tu ruku. No jo, potvory jedny. Chtěl jsem teďka najet tady nahoru na ten kopeček, že bych to vyjel. Ale koukejte se na to, jak to normálně hrabe, jo, to sotva jede, koukejte se na to. Já to snad ani nevědu, to budu muset vzít buď do protisměru. Aha, já na to kašlu. Na to, že máme takový rychlý auto, nebo spíš si myslím, že motorově to bude určitě dobrý, tak nic moc. Juhu, že bychom tam už konečně byli, jeď. Bereme to zkrátkou. Tak, vypadá to, že už jsme dojeli asi na to určité místo. Já k tomu úplně nepojedu. Jo, tak je to dobrý, tak tomu můžu normálně, dokud nezmáčknu Ečko, tak se nic nestane. Takže já si zavolám, co to je. Nadspět moje prachy, OK. Chci si zbavit nějakých těch peněz. To víš, že jo, tobě jedu k tobě. Tak, já chvilinku teďka počkám, ke mně došla moje nádherná princezna. Přítelkyně samozřejmě. Tohle... On tady zase něco jí, mě nic nedát, jo, to je... Preže kecám, říkala. Že pekli cukorovi. Že to všechno sežrali a mě nic nedají. He's 61, old school mob, been running Barclay Mills for decades. He started off extorting. No, uvidíme, jak nám to dneska půjde. Braně máme, nějaký náboje taky. A já už se nemůžu dočkat, až si samozřejmě koupím, nebo spíš dostanu zbraň s tlumičem zadarmo. To si ho hnedka vezmu, protože to je úplně opravdu jiný. To je, že automaticky, když někoho chcete zastřelit, tak mimo se rozběhnete, uděláte prás, nikdo vás ani neuslyší a vy je na rychlovku zabijete, a ne, že půjdete pomalinku, ty budete čupět a snažit se, ať vás nikdo samozřejmě nenajde, nebo ať vás nikdo neodhalí. Je to ale jízva, to je hrozně, ale hlavně, že je živej. Once I take his district from him. Kurde, no, co to je? Tady ho mám zabít, nebo... to je hnus. You could always give him a Hanoi hangman. No. To je přetvářka jak svíňa, viděl jsem, jak se smál a pak se úplně přestal smát. Nějaký odpady. Takže máme zajet k těm odpadům, no to je kousek, jo. Já už to vidím. No možná dostaneme spíš nějaký úkol, aby jsme měli udělat odpad. No jasný. Je to nějaký úkol, takže my máme jít k tomu frajerovi. Zástupce Enzo Conti, nebo tohle nemáme zabít? Že bychom měli zabít úplně někoho jiného? Nebo tady ten mafián nás, ne nás, ale je chce prásknout, ale my máme udělat asi taky nějaký úkoly.
Look who it is. Ale jako pak máme, rád tě vidím naživu. Ty vole, když jsi přebíral tu skladiště River Rov, tak se to trochu zvrhlo, ale pomohlo, povedlo se mi. Ale já radši ty titulky čist nebudu, protože vůbec nestíhám kuk tam u toho, jak nějaký kůň nebo jak nějaký prase, to je hrozný. Takže radši si to čtěte samozřejmě sami. Co mi tady došlo, něco tady mám, nevím, nějaká blbost určitě. Sounds kind of small time for one of Marcano's outfits. Give the man a prize. Ever wonder why this city's got so many guns? Marcano many guns, no nějaký prachy, nebo spíš kšefty. No zbraně teda, miniguns jsou zbraně, takže. I'll see about getting my hands on that map. Be seeing you. Oh hurá, už dokecali, takže konečně můžu mít někoho zabit. Tak, já si zavolám teďka autíčko. To černý rovnou, já bych chtěl toto, že to je moje nádherný auto, s tím já jsem právě jezdil. Tak, mrkneme se kam já bych tak měl jet, že těch úkolů teda není moc. Ježišmarja, kde to auto je, já mu půjdu radši naproti, protože to by bylo nadlouho, než obysemka dojel. Doufám, že jezdí s mým autem slušně, protože jinak vytáhnu zbraň a nakupu ho do zadku. No, vypadni už. Vypadni! Já to auto chci, můj vůz, pane. To si píš, že to je můj vůz, to není tvůj. No, uvidíme. Předtím jsem si vzal úplně jiný auto, tak jsem zvědavý, jestli tohle auto bude dobrý. Oh! Já bych čuměl, kdyby to auto začalo hořet a normálně by to pouchlo. Co to má být, jako to... Tak to nic teda, tak to já vystoupím, já jsem daleko teda moc nedojel. Čekal jsem, že to bude o hodně lepší. Ach, si vyberu zpátky to černý auto. No. Aspoň, že to auto mám tady. Stůj, tyjo, on ještě přejede. Já vím, že se ti v tom autě líbí, že to je krása. Půjdeš pěšky. Já tě nepovezu nikam. Víš čo měl, kdyby ten borec chtěl, abych ho zavezl zpátky od tam, kam normálně, nebo od kam přijel. Nebo od kam právě jel. Tak to by bylo hodně drsný. Tak, tady máme úkol, nebo máme spíš označenou cestu, kam mám já jet samozřejmě, nebo se tam dostanem. Tady už máme jednoho maníka, takže jdeme na něho, čupni. Čupni a čupni. Ne, mus za sebe. Takže máme čupnout tady samozřejmě potichu, aby nás nikdo neodhalil. Zatím teda vidím jenom jednoho mafiána, doufám, že tady těch mafiánů nebude trošku víc. Předtím, abych řekl pravdu, tak jsem šel touhletou trasou, jo. Šel jsem s tou druhou cestou, nebo spíš celkově ze zadu. Ale nevím, jak zabiju právě tyhle ty dva mafiány, které jsou u sebe. To bych jedině musel automaticky rychle vytáhnout. Čekal jsem teda, že ten parchant spadne na zem. Že většinou se vždycky lekli a spadli opravdu a nevěděli, co mají dělat. Tak hnedka jsem je zabil. A těch mafiánů je tady hodně, jo, abyste to věděli, dámy a pánové. Krucina, tak to jsem se brutálně lekl. Tady tohle se musí zničit, buď tam normálně... Ježíš, tady je mafián, tak to jsem vůbec nečekal, já jsem ho tam vůbec právě neviděl. Ale když to budete chtít zničit, tak to budete muset vzít asi zbraní. No a já to tady pozbírám, normálně si vytáhnu zbraně a na to kašlu. Teď mě samozřejmě mafiáni určitě uslyšijou, takže si normálně vytáhnu zbraně a jdem do toho. Postřílíme je tady na vaděru. Jdeme normálně nahoru. A my si opravdu dávajte bacha, protože ty mafiáni, ty jsou potvorové. Potvorové.
Jsou to svině prostě, no. Kdo to je? Je tady. No, to je jako všechno. Čekal jsem, že vás tady bude teda víc, ale asi máte ze mě strach. Jo, tak venku jsou, kamarádi. Jo. Já kdybych asi neměl takovou reakci, tak jsem asi hnedka mrtvý, jsem asi KO. Kolik máme těch léků? Nemáme nic! Já jsem si teda moc nevzal. Tak a už jenom hurá ven. Hurá pryč z téhle pozici. Turmo, já jsem asi nešel, protože teď mě zahlídl mafián, takže půjde po mně. A aspoň zahlídne, že těch mafiánů je tady strašně, neboli spoustu mrtvých. Nemají na mě. Auto jsem měl někde tady, doufám, že já to má projedu. Ani nevím, kam mám jít, doufám, že mi to automaticky... Tyjo, dívejte se, kam mě to vybralo, mě to vzalo až sem. Nic takový, já to tady pozbírám a potom pojedeme až dozadu. A už stojí zrovna policajti. Ten vůl mi tam normálně vleze. Já kdybych chtěl, abych ho opravdu zabil. No asi s... Masodista, sadomacho... Machodista, Ježíši Maria. Sadomaso. Samozřejmě dělal jsem si stranu, jo, takhle dělal s tím mluvením. Mluvil jsem takhle schválně. Máme tady výslech. Máme tu výslech, takže pěkně potichu, ale právě, kdybychom měli ten tlumič, jak jsem říkal předtím, tak byste ho, mohli, vlastně, ty mafiány byste mohli pozabíjet hned, to by bylo úplně v klidu. Ale teď to samozřejmě není, protože těch mafiánů je tady hodně. Jestli on ty tam vidí on tam uvidí mrtvolu, to není dobrý. Tak, teď mi řekli všechno o tom. Pan Santini má za sebou pan menší kšeftu se zbraněma. Já asi nic, žádný takový mezerník a vezmu si jeho prachy. Já nikoho nechci samozřejmě, já. Tak a teď můžu vytáhnout normálně zbraň. Teď už je to takový lehčí, tak tam máme už jenom posledního mafiána. Ten je samozřejmě schovaný dole. Já jsem teda čekal už jenom jednoho, ale on je... Oho! Tak teď padá dolů. Tady se taky vezmeme, pozbíráme si to. Tak teď už dá se říct, že už je to všechno. Tak co nám tady samozřejmě zbývá ještě? Máme tady ještě jeden výslech, nemáme, tak to jsme mohli vyslechnout buď tady nebo tady. A to už záleží samozřejmě na vás, jak to uděláte. Já jsem si to tady nějak označil, krucinál, no nic. Já zajedu až sem, že těch úkolů tady máme taky. A tady taky. Že to předtím, když se zmačkl tap, tak mě to zmizlo. Najednou se to tam zase objevilo, to je... A ty chybí, to je hrozný, ale naštěstí to máme, dá se říct, jako naproti sobě. Takže jdeme jenom rovně. Kdybych tam jenom vylezl a postřílel všechny, jak jsem to udělal předtím. To teda koukám, že mě ti mafiáni neslyšeli. Vytáhneme zbraň, počkáme si chvilku. Wow. Tak to hnedka zpět.
A frajer už teda volá. To nebyl dobrý nápad. To opravdu nebyl dobrý nápad, ještě těch mafiánů dojelo sem víc. Nebo dojede. Co on ještě dýchá? Tak to teda čumím. To jsou obchody se zbraněmi, jo. Ještě tady něco je, jo, na vrchu. Ale všechno to není, protože tady vidím pořád nebo spoustu zbraní, že budeme muset asi pozbírat nějaké ty informace. Pak asi to normálně uděláme. Já když to vidím, tak máme tyjo přes 40 minut, a to tak rychle utíká. Otevřeme si ty vrata. Mafiáni nebo nikdo nám tady vůbec nedojel, dostali z nás strach. I'm in Barclay. Just gonna take a squirt, and I'll get a ride to him. Oh! Přece nemáš strach, ne, kamaráde. Jen ho nech, kamaráde. Tak stoupej! Sedni si tam. Ale, jak už říkám, asi to všechno nestihnem, dámy a pánové, protože než tam dojedem a... než dojedeme potom zpátky k tomu hlavnímu úkolu, aby jsme mohli vlastně vyzvat toho bossa, kterýho máme zabít. Tak už budeme mít prostě hodinu. Jo, už budeme prostě natáčet přes hodinu. Takže se omlouvám, ale budeme muset zase příště zabít nějaký ty mafiány. To bych jedině musel všechno stříhat, že bych to udělal tak. Pokud byste to samozřejmě chtěli, tak mi to napište do komentáře, do popisku videa, že bych to dělal tak, že vždycky bych přijel jenom, nebo bych vždycky, já nevím, přijel k hlavnímu úkolu, byl bych tam, hnedka u toho bych byl, přišel bych k tomu hlavnímu úkolu, dostal ten úkol, jako že bych to přijal, sedl do toho auta, odstřihl to a zase bych vám potom ukázal jenom kousek, jak jsem se dostal k tomu hlavnímu úkolu. Tam bych samozřejmě pozabíjel všechny ty lidi, co jsem měl udělat, nebo bych to udělal trošku jinak, že bych to udělal tak, že bych se prostě zastavil u toho úkolu hlavního. Teďka nemůžu mluvit, teď se musím soustředit. Naštěstí, že jsem zastavil... naštěstí se zastavil dobře. Prostě bych vám tam dělal jenom úryvky vlastně, že byste neviděli ty celé cesty, jak vždycky já teďka jezdím, ale viděli byste jenom kousky, jo. Pěkný, mafiáni mi pomohli, že já se vrátím zpátky, vezmu si to moje autičko. I když už je úplně na stračky, doufám, že teda vyjedu. Ale jo, vidím to, že kousek to auto se posouvá, tak je to paráda. Jo, že bych třeba teďka normálně sedl do auta, teď bych to odstřihl a ukázal bych vám samozřejmě vždycky jenom úryvky u těch hlavních úkolů a vždycky bych, teď bych najednou stejně viděli, že se objevím právě tady u toho úkolu, jo. Tady bych si vzal ten úkol, odstřihl to, vy byste tu cestu neviděli a viděli byste jenom, že jsem jako přijel sem. Takže takhle, buď bych to dělal takhle, abyste zbytečně neviděli takový ty další cesty, protože stejně vidíte vlastně, jak jenom jezdím po vesnici, po městě a nic jiného nějaký, no. Ale víte co, já to nebudu tak dělat, protože sami jste si teďka všimli, že jsem jel a mě napadli mafiáni. Jen tak mě prostě ty mafiáni napadli. A právě kdybych to takhle měl stříhat, ty cesty, že byste viděli jenom úryvky hlavních úkolů, tak byste si toho nevšimli, nebo byste ani nevěděli, že vás mafiáni takhle můžou napadnout. Takže já to takhle nechám, vykašlete se na to, co jsem normálně teď
říkal. A budeme to dělat normálně tak, jak já to teďka samozřejmě dělám. Vypadá to, že dneska bude asi kratší video, protože mě zase není nějak dobře, bolí mě z toho ucho. Takže já si myslím, že těch 45 minut určitě to bude taky stačit. A nebo uvidíme, když tak to ještě vydržím pro vás. Zahal bych ještě těch 15 minut asi vydržím do konce. Nějaké močovky jsou tady, nebo kam jsme se to vůbec dostali. Kde se tady lepí ruka? No jo, tak pojď. Vytáhni tu zbraň. Padá to jako hrušky, tyjo. Na to, že jich je tady těch mafiánů hodně. Takže padám za chvilinku jako já hruška. Já vůbec nevidím, aby řekl pravdu. Jo, tam je! Teď už jsem ho právě střelil. Chudáčku, přece tě to nebolelo. A já tady vyzbírám zase vlastně ty náboje, tedy jaký ty peníze. A jo, děkuji. Dostal jsem tady od přítelkyni koláček. Doufám, že byste si dali taky. No. A já vám tam pak nechám. Jsou tady granáty, já jsem čekal, že granát nebudu mít. Já můžu jenom dva, to je na prd. No. Poslední bedna. Tady by to mělo být hotový, dá se říct. Škoda těch zbraní, ale to vůbec nevadí. Ale už tady vidíte, že tady mám vlastně poslední takový vedlejší úkol, takže možná bychom to mohli aj stihnout, pokud to hlavního posa zabít samozřejmě. Já vám to ukážu. Když nebolí to ucho, tak vám to normálně ukážu a tam zajedu. Zabiju toho hlavního posa. Pokud to teda všechno stihne, jo, tady mám to auto. Tady to teda je docela pomalejší, tady to moje je rychlejší. Já si vezmu to svoje. Paráda, že nešáhám teďka na myš a ta kamera se vlastně otáčí automaticky, takže je to dobrý. Ale já bych to samozřejmě stejně zvládl, jo, si tu kameru otáčet, kdybych chtěl. Teď bych nechtěl spadnout do ty bažiny. A hnedka se mě mluví líp. Zase dělám blbosti. Já si dělám ty svoje zkratky a dívejte se, co se normálně děje, to je. Koukám. Tak to je teda ale krávovina jak blbost. Obyčejný dřevo, nemůžu autem prorazit, jo? Mám zase 18 tisíc, jo, já kde to beru? Mám přes 65 tisíc. Když bych měl těch 26 tisíc, takže skoro budu mít, jo, přes 100 litrů. Samozřejmě dolarů. Že bych si vydělal o hodně víc peněz. Teď jsem se málem zabil, toho borča. Toho borca jsem musel 100% zabít. O, dámy a pánové, já se omlouvám. Já jsem na vás úplně zapomněl, doufám, že se na mě zlobit nebudete. Doufám, že mi taky nepřijdete odprásknout, že jsem vám tady zapomněl nechat dobré
dobré pečení, dobré jídlo. Já jsem teďka úplně v prdeli, já teďka vidím těch mafiánů, to je strašně hodně, já vůbec nevím, nemám pro mě střílet. Vezmu si normálně svou pušku, protože ta puška je pro mě o hodně lepší tady táhle, obyčejná než. No jo, dámy a pánové, jsem mrtvej. To vypadá bledě, to vypadá zle. Tak, oni mě dá se říct zabili vlastně, nebo co dá se říct, oni mě opravdu zabili, tak mě strhli 9000, naštěstí to bylo lepší jak 26000 jak minule, ale byl problém, že jak mě zabili, tak se ten úkol už tam neukázal, já už jsem tam nemohl jít zpátky a pozabíjet je znovu, prostě jsem tam neštěně vjel a nestačil jsem, no, nestačil jsem prostě nějak rychle utíct, takže prostě pro mě je to smůla a samozřejmě já jsem vám slíbil, že půjdeme zabít toho hlavního borce, bossa, takže já už tam samozřejmě jedu, doufám, že není nějak moc daleko, no není, už se tam normálně k tomu blížíme, takže doufám, že to nebude nějak nadlouho, protože už máme 50 minut, co to natáčíme, takže normálně já tam vlítnu, všechny tam pozabím, postřílím, nebo já nevím, jak to tady chodí, a no dívejte se na to, když jsem se zase vlítl, máme tady zabijou, takže rychle si vytáhneme zbraň. A jdeme na ně. Jo, to bude samozřejmě nejlepší, hnedka všechny hned pozabíjet. No a už hořím. Doufám, že tady je voda. Oh, takže já ještě zdechnu navíc, ne, že zhořím, ale ještě mě oni zabijou. Dostal šlehu do hlavy, je to paráda. Já tady teďka nikoho nevidím, jo, teď je zrovna vylezl jeden. Budeme muset šetřit náboje, protože když se podíváte, tak těch nábojů tady teda moc není. A on bude muset být někde na vrchu tady ten hlavní boss. Jo, teďka jsem měl obrovský štěstí, že mě malem zabil. Radši dávat opravdu pozor. Tady už začal někdo střílet, ale nevím s kama. Aha, aha, aha. Tady jsou. No a zatím teda padají jako hrušky, ale nevím, jo, tam je. Já jsem si říkal, že se tam někoho viděl, schovej se. No, tak teda já moc vylízat nebudu, já si půjdu teďka rovnou pro život. Je nějak ty, co mohou být normálně zase pod těma kytičkama. Tady tohle špejda já jsem předtím vlastně trefil. Naštěstí, že tady máme vestu, tak tam mi samozřejmě pomůže. Ale nevidím tady vůbec, bych řekl pravdu, tu lékárničku. Pát. Mně se strašně líbí, že když zabiju toho mafiána nebo celkově toho člověka, jak to úplně praskne ta hlava, jak to úplně rupne. Tady někde byl. Nevím, jestli to je na vrchu nebo to bylo dole, ale někde jsem tady viděl mafiána. Ale oni jsou tady určitě. Teď už tady chybí skoro. Divím se teda, že nemají strach, jo, že jdou rovnou po mně. Já ti dám, abys tady na mě někoho volal. Jo, jsou snad nesmrtelní. No nic, takže nám tady samozřejmě zbývá ten hlavní boss, ale já už strach nemám, protože než oni ti druzí mafiáni za mnou dojdou, takže já ho normálně zabiju a my získáme samozřejmě tenhle ten barák. Ale já si myslím, že teďka bude vlastně to, že my se sejdeme vlastně s tou Kassandrou, ano, je to tak, Kšefty a Loajalita. Takže my smačkem kvičko a teď si budeme muset rozmyslet, komu tenhle ten barák vydáme. Takže já se vrátím zpátky a je tady, když to dáme Kassandře, tak můžeme získat samozřejmě kulomet s tlumičem plus navíc nějaký nové schopnosti. Když se podívám sem na toto je Vito Skaleta, tak tady získáme, moment, vrátíme se zpátky, tady můžeme získat 100 000. Jo, od Kassandry, no navíc peníze, tady zase od Vito Skalety můžeme získat
100 300 plus vlastně pušku s tlumičem. Od něho samozřejmě můžeme získat od toho burgera taky pušku s tlumičem. Ale já si vezmu Kassandru, protože jsem tam viděl... pardon. Protože jsem tam viděl, že od Kassandry dostanete víc zkušeností a víc věcí. Před koncem zrovna musím kašlat. Jak se mi to lehce seká, ta kamera mě přijde. Tak samozřejmě, já se s vámi pomalinku rozloučím. Jak se s vámi samozřejmě rozloučím, tak si koupím hnedka kulomet s tlumičem, ale vy to uvidíte samozřejmě až příště. Pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec a komentář potěší také. Mějte se pěkně a zase příště u nějakého druhého videa, ale samozřejmě pokračování Mafie 3. Ahoj. Just because he was involved doesn't mean it was his idea. And none of the evidence ever added up. The money wasn't recovered, and Sammy didn't shoot himself in the back of the head and then burn down his own bar. The only reason people believe Sammy was behind it was his skin color.